No a teďkom jdu do kuchyně, tak tady mají teďkom přidělanou linku. Dneska je pátek, že? No. Ještě to tak půjde vidět. Je. Dneska je pátek. No tak tomu bychom řekli v Americe, už je to tady kalamita. Tu kuchynku má mamka malou, ale vystačí. Dneska je pátek a 20. března je dneska. 20. března, no. Ano, a sníh začal padat ráno v 7 hodin a už je 14 hodin a nepřestalo. To je, prosím tě, 3/4 na psi je. Jo? Mhm. No. 3/4 na psi.